Branka se tenkrát rozhodla organizace bez mého vědomí. Byl to můj synovec. Takže to nebyli lidi? A organizace, kdo poslal mou matku do plynu? V té době, kdy došly vaše peníze, byl už v táboře velký sklad zbraní. Připravovali jsme se k boji a Janko se ve zbraních vyznal. Dobře střílel. Potřebovali jsme ho. Dělal nám spojku mezi táborem a partizány. Takže dneska má hruď oplechovanou metály, co? Kde je ten chlap? Řekněte, kde je? Padl při první srážce s Němci. Ani nemá vlastní hrob. To znamená, že padl hned, jak to začalo. Jako jeden z prvních. Pak ale to všecko byla holá marnost. Marnost. Tolik hrůzy. A úplně zbytečně. Drobný úryvek z televizní inscenace Karvašovy noční návštěvy měl být jakýmsi předznamenáním vaší návštěvy u nás, tedy ne u mne doma, ale tady u nás ve Stavovském divadle. Po těch bezmála 40 let, co pracuji na zdejším jevišti, si myslím, že mám právo vás pozvat sem do divadla jako k nám domů. Řekli mi, že mám vyprávět o tom, jak šel život. Já se ovšem obávám, že to není ani jednoduché, ani vděčné povídat o sobě. No tak jsem si pro jistotu a také pro inspiraci pozval mladou kolegyni, slečnu Denisu Kubovou. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den, Deniso. Toho profesora si nevšímejte, to v Denise přežívají léta, kdy byla mou žačkou, a musím říct, že vynikající žačkou, na Pražské konzervatoři. Tak si pojďme sednout a začni inspirovat. No já, když dovolíte, začnu absolutně neoriginálně. Jak začala vaše herecká dráha, pane profesore? Jak začala? Řekl bych, že stejně jako tvoje na Pražské konzervatoři. No to jste to vzal ale příliš zkrátka. Ten první impuls nebo popud, proč jste vlastně začal herectví studovat? No tak těch popudů bylo jistě víc. Jeden z nich bylo třeba moje setkání se spolužákem z gymnázia, ale o tom už jsem několikrát mluvil, nevadí to? Ne, vůbec ne, jen pokračujte. No tak to bylo tenkrát za války. Měli jsme pár měsíců po maturitě. Potkal jsem spolužáka Bohuška Ličmana, který vždycky ve škole prohlašoval, že chce být hercem. Taky se jim stal. A ten šel na zkoušku souboru Ars. Ars tedy latinsky umění. Ano, ano, ale ten název toho souboru měl ještě druhý význam. Byla to zkratka amatérského recitačního sdružení nebo amatérského recitačního souboru. Já už nevím přesně, jak to bylo. No tak to byl možná ten jeden z popudů, ale ty kořeny byly ještě dál, řekl bych, hlouběji v minulosti. Dalo by se říct třeba až u maminky. Ty říkánky, básničky a písničky, které mě učila, to vlastně byla moje první konzervatoř. Tam vlastně někde asi vznikla moje láska k poezii, která mě potom držela celou dobu i na střední škole. Vždycky jsem básničky rád četl, rád jsem je recitoval. No a dokonce jsem je i psal. A taky určitě publikoval třeba ve studentském časopise? Chraň Bůh, já jsem to psal tajně, to neměl nikdo, nesměl nikdo vědět. Já jsem totiž byl na škole vyhlášený jako sportovec. Jsem byl vynikající brankář školního družstva. Dokonce se o mě ucházela jako o dorostence Sparta, musím se pochlubit. Takže jsem tuhle tu svoji vášeň držel tedy přísně pod pokličkou. Vzpomínám si, že jednou došlo k takovému tedy ohrožení, že se to všecko provalí. To bylo při hodině češtiny, tuším, že to bylo
v Septimě. Profesor Kostohrys mě zabavil při takové té podlaviční činnosti. Josef Kostohrys, básník? Josef Kostohrys, básník, ano. Mě zabavil sešit, do kterého jsem si zaznamenával svou poezii. Teď šel s tím srdci za katedru, začal listovat v tom sešitě. Já jsem trnul, že teď to před celou třídou propíchne. Ovšem on byl taktní, zavřel sešit a potom o přestávce mě u okna u zborovny zpovídal. Ptal jste mě, to jste napsal vy? Já jsem říkal, ano, pane profesore. On říkal, a sám? Já jsem říkal, sám, pane profesore. To jsem ovšem neměl říkat, protože hned v zápěti mě usvědčil, kolik veršů nebo obratů básnických metafor jsem si vypůjčil ze Seiferta, z Wolkera, z Máchy, dokonce i z Vrchlického, z Machara. Takže jsem se trochu zastyděl, ovšem potom mě povzbudil, abych pokračoval, abych se nebál pokračovat dál, že vlastně každý básník začíná někde u těch svých velkých vzorů. No a pokračoval jste, jak to bylo s vaším dalším vztahem k poezii? No tak moje básnické pokusy se naštěstí, na rozdíl od Máchových, nedostaly do historie českého písemnictví, ale ta poezie mě nepřestala zajímat a stále víc a víc mě ta poezie vzrušovala. Ano, to vím, protože jsem se dokonce v jednom rozhovoru s vámi dočetla, že možnost pohrát si s dobrou poezií je pro vás větší rozkoší než ty, které popisuje Kama Sutra. Je to pravda? No, tak to jsem napsal, to jsem, nebo řekl jsem to někde, já nevím, já si to nepamatuju úplně přesně, ale je možné, že jsem to někdy někomu řekl. Ovšem, já si myslím, že tady určitá příbuznost je, že v obou případech se snažíme dávat a současně třeba z té poezie i bereme, že tedy vlastně uspokojujeme a jsme uspokojováni. No ale to nejde jenom třeba o básnické texty, já hrozně rád dělám i některé texty prozaické. To mě třeba umožňuje Lyra Pragensis, kde dělám čínskou knihu proměn, nebo Goethova Fausta, nebo eseje Francise Bacona, Shakespeareova současníka. A to všecko jsou velice závažné filozofické texty, ale i tam je mě dobře, jako když se koupu v teplé vodě. No a některým básníkům jste dokonce posloužil jako herec. Chci říct, že jste jim propůjčil svou tvář. To je pravda. Teď si vzpomínám třeba v Krškově revolučním roku 1848 jsem hrál básníka J.V. Friče. A nebo Vladislava Vančuru například v televizní inscenaci Rytíř? No ano, že scenarista Zdeněk Mahler tu postavu neoznačuje jménem Vančurovým, jmenuje ji spisovatel, i když tedy celý ten scénář byl inspirován posledními dny Vladislava Vančury. Opravdu možné, že teď poslouchají stejnou hudbu? Jediné, co umění nedokáže, je bránit se. Bůh ví, co slyší. Beethovena ne. Ten jim nepatří. Právě on nás odděluje. Člověk může mít za sebou dokonale všední život. A při té hudbě náhle objeví, že jeho duše, aniž o tom věděl, prošla nevyřknutelnými radostmi a poznala romantické lásky a je schopna unést velká odříkání. Kdybych bývala tušila, když jsem šla za Tomášem. Našel bych si cestu sám. Pokud je člověk slušný, nemůže jinak. V každé své knížce jsem se připravoval, vzal jsem sám sebe za slovo. Otočím prstínek kamínkem do dlaně, všecko se promění. Někdy se mi zdá,
jako bych všecko už jednou prožil. Jako bych napsal knihu, která se počala dít. Katastrofa je už dávno za námi. Lidé ji teprve uskutečňují. Proč jsi mi říkal tolika jmény? Honzíku. Přál jsem si původně syna. Robino. Pohříbě ti, které jsem měl nejraději. Neřekneš mi ani jednou v životě pravým jménem? Něco jenom pro tebe. Je mi líto, moje prognóza se naplňuje. Dělat vám anděla strážného, to je opravdu nad lidské síly. Samozřejmě byla i spousta dalších slavných postav, které jste hrál namátkou. Josef Božek, vynálezce českého parostroje, nebo objevitel krevních skupin doktor Janský a spousta dalších. Ale to už jsme utekli od té úplně první otázky, jak jste se dostal k herectví. Skončili jsme u Arzu. Ano, tak já to vezmu zkrátka. Členové tohoto souboru byli většinou konzervatoristi. Ti, co nebyli na konzervatoři, dělali přijímací zkoušku na konzervatoř. Já jsem sice měl jiný životní program, chtěl jsem být lékařem, ale dal jsem se strhnout, abych netrhal partu a šel jsem také ke zkoušce. Když jsem potom dostal vyrozumění, že mě přijali, tak já nevím, co se to stalo, ale já už jsem si lékařský plášť bílý dovedl představit jen jako součást divadelního kostýmu. A vzpomínáte si na své pedagogy stejně rád jako já na vás? Ty mě dojímáš, Deniso. Já rád vzpomínám na svoje pedagogy, na své žáky. Já jsem měl vynikající pedagogy, moudré pedagogy, jako byl třeba Jiří Plachý nebo Miloš Nedbal. Když si vzpomínám na Nedbala, tak takovou malou epizodu. Když jsme byli před absolutoriem, otvírala se AMU v tom roce. Dostali jsme nabídku, že můžeme ještě pokračovat ve studiu na vysoké škole, že teď dostaneme herecký vysokoškolský diplom. Já jsem se svěřil Nedbalovi, ptal jsem se, co mám dělat, a on mi říkal, no Vládínku, to je výtečné. Už máte maturitu na gymnáziu, teď budete mít absolutorium na konzervatoři, tak ještě pár let studovat a potom rovnou do penze, že? Takže z toho je vidět tedy, jak opravdu moudří lidé vzdělávali mou duši. Já jsem měl vůbec štěstí na lidi. Když tak vzpomínám třeba na svoje setkání s Jiřím Frejkou. Tenkrát ho vystrnadili z Vinohradského divadla. Já jsem ho potkal v Hybernské ulici. On mě říkal, že bude mít jiné divadlo, velké divadlo. Ukázal mě dramaturgický plán asi na 5 let a přitom mě nabídl angažmá. Já jsem samozřejmě bez zaváhání přijal, no a octl jsem se v divadle v Karlíně. A tohleto období svého působení v Karlínském divadle považuji, nebo říkám tomu, že to bylo takové moje růžové období. Frejka tam totiž musel převzít kompletní operetu se solisty, se sbory, s baletem, s orchestrem Karla Vlacha. Ale tak jsme se nádherně zžili všichni dohromady. Afrika také měl znamenité spolupracovníky, třeba choreografa Sašu Machova, výtvarníky Jiřího Trnku, Františka Trestra, hudebního skladatele Václava Trojana, básníka Vítězslava Nezvala, jeho hry jsme tam hráli, hráli jsme tam Schovávanou na schodech, hráli jsme tam Tři mušketýry Nezvalovi. No a tam jsem se taky setkal s Vlastou Buriánem, to také pro mě bylo velice významné setkání. Vlasta Burián to byl strašný pokušitel a vzpomínám si, když se tedy poprvé setkal s verši, on se nikdy nebyl zvyklý učit roli ve svém divadle, vždycky improvizoval. Tak to bylo pro něj veliké utrpení. Frejkovi nabízel nejrůznější alternativy, ale Frejka nedovolil, neustoupil ani opíť, až tedy ten Burián ty verše zvládl. Vzpomínám si konec hry Tři mušketýři, té Nezvalovy adaptace básnické, je dvojverší, co slíbí mušketýr, to také vykoná, když je hra v nejlepším, má spadnout opona. A opona pomalunku padá, že ano.
A to jsme tuším hráli na Silvestra. A Burián neodolal, a když začala opona padat dřív, než nás zakryla, vzal nás kolem ramen a vykřikl do hlediště: kluci, my jsme reci, jdeme na dvě deci. Samozřejmě bouře, smíchu, aplaus obrovský v hledišti. Jenom v loži nezval, zřejmě za úpěl, protože když jsme potom šli z děkovačky, stál v portále, v zákulisí, díval se vyčítavě na Vlastu a říkal mu: Vlastíku, co jsi to tam povídal, to jsem přeci nenapsal. A Vlasta Burián, rošťák, mu povídá: vidíš, ale měl jsi to napsat. Viděl jsi, jaký to mělo úspěch? Jak vidíš, tak celé to moje působení v Karlínském divadle bylo pro mě nesmírně příjemné. A musím říct, že tedy setkání s Frejkou v té Hybernské ulici tenkrát bylo pro mě po čertech dobrým okamžikem. No, já se v těch časových rovinách moc neorientuju, ale řekla bych, že to bylo před čerty, ne po čertech, protože Hrátky s čertem, Váš solfernust a potom i televizní inscenace Čertův švagr přišly až mnohem, mnohem později. To je pravda. No. Pěkně vítáme. Vítáme, vzácný pane, službám. Co si račte? To nejlepší k pití a k jídlu. Co máte? Dejně, službám. Jsi nějak smutný, chlapče. Kdo by nebyl? Odevšad mě vyhánějí. Na tolika místech jsem prosil o službu a všichni mě posílají k čertu. K čertu? Věru bych k němu šel, kdybych věděl kudy. Možná, že u něj bych dostal práci. A nebál by ses ho? Já se nebojím ani celého pekla. To se mi líbí. Tak a z Karlínského divadla se konečně můžeme přenést sem do téhle budovy, která je hlavním působištěm činohry Národního divadla a vaším domovem od roku tuším 54. Ano, ano. No, ten můj příchod sem do činohry, tedy do souboru činohry Národního divadla, znamenal pro mě nová setkání s velikými osobnostmi. I když jsem se s některými z těch kolegů znal, třeba z natáčení ve filmu, tak přeci jenom to pro mě byl nový zážitek stát na stejných prknech jako třeba Zdeněk Štěpánek nebo František Smolík, Olga Šajnflugová, Ladislav Pešek a další, Vlasta Fabianová, Bohoušek Záhorský. No, přiznám se, že jsem tak nějak byl plachý před nimi, že jsem třeba tady byla taková místnost, už tam není, taková jakási přípravna, kde jsme sedávali, než nás zavolali na scénu. Říkali jsme tomu klubovna, tam byl kulatý stůl, kolem kterého se sedávali ti mistři. A já sedával takhle stranou v koutku, až jednou mě doajen souboru, nejstarší členka, paní Dostalová, oslovila, řekla mě: kolego, proč pak tam sedíte takhle stranou? Já jsem říkal: no, paní, já nechci rušit, máte si co povídat. On říkal: co byste rušil, pojďte si k nám sednout, aspoň nás trošku omladíte. No a od té doby jsem vlastně začal sedávat mezi těmi mistry a těmi velkými umělci, které jsem tak ctil. No, fakt je ten, že se potom vyvíjely ty vztahy během let, že vznikaly vlastně vztahy absolutně přátelské, konkrétně třeba právě Vlasta Fabianová, Bohoušek Záhorský, s nimi jsme se tak zpřátelili navzájem, že jsme se navštěvovali i na chatách v létě o prázdninách. Taky jsem si tu zahrál docela hezké role, třeba hned moje vstupní role byl Čapkův loupežník v alternaci s Karlem Hegerem, pak jsem hrál třeba v Čechově dramatu Tři sestry, Tuzenbacha, Biffa v Millerově smrti obchodního cestujícího a další a další. Velkým zážitkem pro mě bylo třeba studium trilogie Vrchlického, Fibicha, Hypodamie.
To se dělalo všecko na půdě Smetanova divadla. Hudební nastudování měl Jaroslav Kromholz, režii Ladislav Boháč a Hypodamii hrála Dana Mydřická. Já si vzpomínám, když jsme dostali klavírní výtah, že mě večer Dana volala a říkala mě, Vláďo, prosím tě, už to otevřel, viděl jsi ty hory puntíků, to přece nepřelezu. A nebo měli jsme korepetici u Kromholce a Daně to strašně nešlo tenkrát. A Kromholz vždycky dvorný, galantní, říkal, paní Dano, je to výtečné, jsou tam drobné chybičky, ale zítra už tam nebudou. Já jsem o tom přesvědčen, no šli jsme potom z té korepetice dolů po těch točitých schodech. Dana mě chytla za ruku a říkala, Vláďo, ten Kromholz má po dnešku za tu trpělivost už zaručený nebe. No. A jak ta premiéra potom dopadla? No, Dana byla výtečná, Hypodamie, skutečně vynikající. No a setkal jsem se také při tom studiu a právě u příležitosti premiéry si mi to připomněla s Eduardem Kohoutem. To byl vynikající Pelops dřívějších nastudování. A když jsem přišel před premiérou do šatny, čekala mě tam velikánská kytice a u ní lísteček, na kterém bylo napsáno Zlom vás, Pelope, tvůj bývalý Pelops. Dojalo mě to, přiznám se. On se tak zajímavě podepisoval. Ano, on se podepisoval Edur z Campy. Znělo to tak italsky, že? Ale on bydlel na Campě, takže to mělo svoji logiku. Takže jste prošel operou, tam sídl tehdy i balet, tak ano, mě zajímalo, jestli jste si taky v nějaké divadelní hře zatančil. No já si myslím, že jsem si určitě v některé divadelní hře zatančil, ale zatančil jsem si dokonce i v televizní inscenaci. A byla to inscenace podle Jacka Londona, jmenovalo se to Králova žena, a já jsem si tam zatančil řadové tance. Prosím. Ale stejně si musíme dát pozor, kdyby na něco přišel, je schopen i zabít. Už je pozdě, dámo. Co začnu, to taky dokončím. Charlie musí dostat za vyučenou. Myslíte si, že jste Bůh otec, že? Můžete dělat s lidma, co vás napadne. Vy jste vymyslel, že mě vnutíte někomu, kdo na mě kašle. Proč jste mě nenechal, kde jsem byla? Aspoň jsem věděla, kam patřím. Žena do divočiny. Byla bych do něj napumpovala olovo, kdybyste ze mě nezačal dělat dámu. Jenomže dáma neříká napumpovat do někoho olovo, i když je to docela pěkný výraz, a nestřílí na svého manžela, i kdyby si to někdy zasloužil. Ale vyjadřuje se docela pěkně, co říkáte, Perry. Takže lekce konverzace na zítřek odpadá. Místo toho budou řadový tance. Mm.
Trochu elegantní, kide, a ne tak strnule, usmívejte se. Perry, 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 učíte mě nebo jí? No tak tady to píšu úplně jasně. Křest se jí rukou. Zmínili jsme se tu i o vaší obšírné divadelní práci. Dotkli jsme se rolí filmových, i když o té hlavní, krásné roli krále Miroslava z nejúspěšnějšího českého filmu Pyšná princezna, o té jsme nehovořili vůbec. Já si myslím, že o tom filmu i o té roli se toho už za ta léta, co ten film existuje, řeklo tolik, že se o tom dneska ani nemusíme zmiňovat. Takže souhlasíte, abychom se věnovali spíš vašim televizním rolím nebo televizní práci? No, je pravda, že já jsem v televizi začal pracovat vlastně hned po jejím vzniku, kdy se ještě vysílalo všecko živě, to bylo ve Vladislavově ulici, a tak tam vznikaly všelijaké takové situace, které se potom v anekdotické formě předávaly z kolegy na kolegu. A já sám jsem tam zažil třeba při schovávané na schodech takovou věc. Dekorace se vždycky dodělávaly až těsně před natáčením, takže tam lecos chybělo. Mně se stalo, že jsem tam milostný dialog celý odmluvil s klikou v ruce. Zažil jsem tam také krásnou práci s režisérem Konstantinem, kdy jsme si vychutnali s Irenou Kačírkovou operetu Veselá vdova. No a pak přišli další a další role, ze kterých vyberu aspoň tak jenom namátku, jak si vzpomenu. Třeba ve věci J.R. Oppenheimera, kde jsem hrál profesora Oppenheimera, vynálezce atomové bomby, nebo obhájce v inscenaci Půl Penny. A potom třeba seriály s Františkem Filipem, Byl jednou jeden dům, ale tomu předcházel jiný seriál, vlastně náš první televizní seriál Sňatky z rozumu, které byly natočeny podle románů Vladimíra Neffa. Já jsem tam hrál postavu Borna, což v podstatě byl autorův předek. Hrál jsem to hrozně rád a kdyby byla možnost, tak se rád i na kousek podívám. Já už to nikdy neudělám, tatínku. Já už to nikdy neudělám. Tak přece. Můj syn je zloděj. Já už to nikdy neudělám, tatínku. Proč jsi ukradl paní Nedobělové 20 zlatých? Já jsem nevěděl, že jsou to 5 zlatky. Já jsem myslel, že jsou to zlatky. Chceš říct, že zlatky kradeš běžně? Ne, to ne. Tatínku, prosím vás. Víš, co jsi řekl? Tvoje vysvětlení. To je vysvětlení zloděje. Kolik kradeš obvykle, abys mohl ohromovat své spolužáky tretkami? Aby si mohl zvát do cukrárny? Tak odpovíš mi, nebo tě mám zbít? Jenom krejcary z kapes. Nejvíc desetníky. Z čích kapes! Jak dlouho už okrádáš moje hosty? Jenom z vašich, tatínků. Jenom. Jenom tátu si okrádal. Jenom tátu. To je tvoje obhajová pepče! Snad bych tě měl seřezat, aby ses nemohl posadit. Protože rány se bojíš nejvíc.
Ne. Já s tebou chci mluvit jako s člověkem, protože... Protože asi taky nesu kus viny na tvém bídáctví. Sedni si. Neboj se, nebudu tě bít. Potrestám tě. Až se z toho zpamatuju. Míšo, dívej se mě do očí. Je ti 17 let. Chodíš do kvarty. Snad už bych mohl od tebe očekávat aspoň náznak, aspoň stopu nějakého ideálu. Co chceš dělat, čím chceš být. Když já jsem byl tak starý jako ty, už jsem se musel sám uživit. Jako prodavač u Maxe Jesla ve Víně. Vydělával jsem 20 zlatých měsíčně. Tolik, co ty si dneska ukradl. Proč ti to tady všecko povídám, viď? Zdá se ti to zbytečné pracovat a vydělávat peníze, když je možné je prostě ukrást. Ne, to ne. Já už to nikdy neudělám, tatínku. A proč ne? Protože by mě zase mohli chytit, co? Ne. Tak proč ne? Proč už nebudeš krást? Co ti v tom bude bránit? Svědomí? Máš vůbec nějaké... Nebo jenom strach? A nebo snad... Nebo snad opravdu chápeš? Že je to nemravné? Ano, chápu to. Opravdu. Víš, co bude za týden. Ano, vím. Bude se otvírat Národní divadlo. Ano. Ano. Dám ti na vybranou ze dvou trestů. První trest. Nebudeš mít letos žádné prázdniny. Půjdeš někam na statek na žně. A budeš dělat, až bude padat na hubu, abys poznal, co je to práce. A nebo druhý trest? Nesmíš s námi jít na otevření Národního divadla. Na tu slavnostní premiéru. Co si vybereš? No. Tak já radši nepůjdu do toho divadla. Divadlo nespadne, to ještě uvidím. Těch pár týdnů drziny ti nestojí za to, aby se zúčastnil otevření Národního divadla. Přece, já myslel... To, pro co tvůj táta žil, oč usiloval 20 let, to ti nestojí za pár mozolů. Jsi vůbec Čech? Jsem, co bych byl. Co bych byl? Takhle se hlásíš k svému národu? Víš ty vůbec, co museli protrpět nejlepší lidé za to, že o sobě řekli, jsem Čech? Víš ty vůbec, co jenom já, moje generace, musela snášet ústrku a šikanování za to, že se hlásili k svému češství? Za to, abys mohl studovat na českém gymnáziu? Abys mohl chodit do českých divadel? A co, to je přece samozřejmé. To vůbec není samozřejmé! Luvaku! Dobrež si představit. Co všechno jsme museli vybojovat. No ale teď už je to vybojované, tak co to pořád omílat, že jsme Češi?
meč jsme žili. Bože. Nač jsme žili. Co jsme to budovali, když to naše děti nezajímá? A co tě vůbec zajímá? Co chceš v životě dělat ty? Všechno ti spadlo do klína. Vám všem. Ptám se tě, když tě tvůj národ nezajímá. Jaký máš životní cíl? Jaký máš ideál? Nevím, žádný. Ale jak chceš žít? Jak se dá? Tak to ne. To ne, chlapče. To ti nedovolím. Ukázal jsi mi dneska, jak se dá žít. Na statek tě nepošlu. Mohl bys tam ještě někoho okrást. Dospělí zloději se posílají za mříže. Děti do polepšovny. Pane profesore, prosím vás, v kterém roce jste tenhle seriál natáčeli? Sňatky z rozumu jsme natáčeli v roce 68. Já si myslím, že to je na tom vidět. A jak jsem to tak teď poslouchal, tak to, co tam říkám v roli Borna, tak se mi zdálo, že to má i dneska svou platnost. Děkuji vám, pane profesore, za milé setkání. Děkuji ti, Deniso, za milou společnost. Thank you.